Co si myslíš, že pro tebe v životě bylo vždycky moc podstatný a důležitý? Hlavně volnost, svoboda a veselý život. Prostě žít tak, aby člověk neměl starosti velký, krom těch starostí, které přijdou sami. Na co jako nerad vzpomínáš? Na kolchoz, na ty začátky. Bylo to tvrdý, co bys řekl, bylo tvrdý. Peněz nebylo 5 dětí, ale musel si jich nakrmit. Když jsi dostal 150 korun na měsíc a dělej z toho něco. Takže to bylo tvrdý. No ale zase kousek pole se drželo, brambory se nasadili, kravu jsem měl, takže jsme to přežili. Ale museli jste být hodně pracovit. No tak jasný, neměl jsem čas přijít z práce a sednout si do hospody. Jsem musel ráno poklidit, zatopit, navařit vodu, pokrmit dobytek, prasata. A i do práce, z práce poklidit a do lesa a furt dookola. Někdy jsem spal 3 hodiny. Jinak jsem choval. Měl jsem krávu, byka, jalovici, prasata, koně, ovce. No všechno jsem pozabil, akorát babičku jsem si nechal. Tak ta už ti vydrží. Ta mě vydrží, tu potřebuju furt. Helko, ty to valíš. Relí, tak ono to je přimrzlý dole. Tak to jezdí stará pažba z Čakolí. Víš, byli tu, podívej, stopa. Tady stopa, to, včera to tu nebylo. Co je důležitý jako v určitým vyšším věku pro člověka? Pohyb. A ještě jednou pohyb. Prostě, když člověk nemůže, tak musí jít. Každý ráno vemu flintu a se projdu, přijdu domů, mám chuť na jídlo a jsem zdravý, protože tady je takový dobrý vzduch, že tu se dýchá lepší, jak aj v Krnově, když tam není ještě takový smog. Tak tady lovíš? Tady lovím. Tak lovím po celém revíru, ale většinou tady jsem, protože mám nejbliž. Když jsem byl mladší, tak já jsem celý revír obešel za hodinu a půl, za 2 hodiny. A dneska už by ho šel 4 hodiny. Takže už člověk musí aj počítat s tím, že to nepůjde furt tak, jak to šlo. Prosím tě, když si vzpomeneš na tu Volyni a na to jakoby Rusko nebo Ukrajinu a na ten život tady, tak čeho si vážíš, že? No tak tady, to, že tu je všechno, tu nemusíš na nic, prostě o nic se starat, když do obchodu koupíš, tam to nebylo. Tam, když jsi chtěl cukr, tak mamka musela jít pěšky 8 hodin, aby donesla skleničku cukru. Mouku taky. Tam byli 2 bratři, Krejčí a Švec, obuvník. No já jsem jim pasl kravy, tak jeden mě ušil uniformu jako vojáka, a čepici všechno. Měl jsem výložky hvězdy, jsem měl na ramenách a dělal jsem velitel klukům. No a tak jednou takový zážitek taky. V té uniformě jsem šel na pastu. Generál, no tak jsem poroučel a letělo ten žebříňák, letadlo, víš, ten dvouplošník. A já jsem utíkal, říkám, kluci, ten už někde v Americe. No jenže krava tam nechala za sebou nějakou značku, já jsem do toho spadl a projel jsem to celý, byl jsem hned generál. A ty jsi zažil na ty Volyni válku? Jasný. Třeba večer přišli Rusi, oni se u nás vždycky ubytovali, měli jsme velký pokoj, tam udělali takový lager. No a jak uslyšeli, hlídka byla venku, jak uslyšeli, že jedou Němci, tak ty utekli do lesa a Němci přišli a spali u nás Němci. A ty Rusi jich nechali proto, aby neublížili rodní celé vesnici, jinak by vypálili celou vesnici. A tak to, a třeba partizáni přišli, jak se to střídalo. Viděl jsi někdy tam nějaký mrtvý? Viděl, přímo za naším, za kuchtou lesa, tam si museli ty zajatci nebo Židi vykopat kanál, pak jich nastavili a střílili, my jsme se na to dívali. Nebo byl postřelený Rus a Němci u něho stáli, hlídali ho, měl střeva ven,
oči prostřelený a prosil, až ho někdo zabije. A my jsme nemohli spát noci, jak on říkal. 3 dny ho tam nechali, než umřel. Takový zážitku tam bylo. Bylo mě necelý 12, když přišel velvyslanec Vlaštovička a dělal nábor, kdo chce, do Čech. No tak samozřejmě jsme se přihlásili, no a pak se to pomaličku naložilo, dovezli nás na nádraží. A co jste si mohli sebou vzít? Co jsi měl všechno? Jsme byli třeba 3 rodiny v jednom vagoně, to bylo naskládané až po střechu. No tak dostali jsme se do Čech, do Lagru někde u Plezně, tam jak se to jmenovalo, ještě ten sběrný tábor tam je. Nejlepší bylo, když jsme byli v tom sběrném táboře, tak elektrika, cvakle se, ono to svítilo, to nám to vešlo do hlavy. Já jsem na to přišel, tam je zastřečka, tak jsem Vlaďu, bratrance jsem nachytal, my jsme bydleli spolu a jsem strčil špendlík do jedné dírky a řekl jsem, až strčil do té druhé ten špendlík. Jak to nastrčil, tak na té druhé postele spadl až ke dveřám. A nevěděl, kdo ho praštil. Tam jsme elektriku neznali. A se svítil petrolejkama. No a potom Strejda Vinštěnko, on měl Forda, nakladák, tak našel tady ty statky všechny, tak nás všechny přestěhoval sem. Čili pak byla další stanice Čakova. No tak pak byla další stanice Čakova a tady se stvrdl až do teďka. Co považuješ za největší životní štěstí? Lásku, myslivost, auta a dobrý život. A k dobrému životu patří hudba? Hudba, harmonika a spokojenost. A kde se naučil na tu harmoniku? Jako kluk měl jsem kolik? 16, 15 roku. A starý Herinek měl harmoniku. On na to neměl hrát, vrtal na to. Tak jsem mamku přeprosil, dala mi 200. To bylo peněz. A on jej prodal. No a jsem začal, co se dláci, co děláte, sedl jsem si. Pak mě dala, mamka mě koupila větší harmoniku Lignu. Já jsem ji udělal v Opavě v tom Prioru. Tak jsem mamu tak dlouho prosila, s Věrou ze mnou jeli. A koupili mě tu harmoniku, no já jsem si sedl na nádraží a já jsem chodil v radionce, tak jsem tu radionku položil vedle a začal jsem hrát, lidi mi tam házeli peníze, tak já jsem utekl. Rodina to je základ života, prostě na to jsme tu, my jsme na to stvoření, aby bylo pokračování, jinak kdyby jsme nebyli rodina, tak ten život odejde, prostě to by nešlo. Na to jsme stvoření, aby jsme plodili děti a ty děti plodili děti a to jede takhle tisíciletí. Tak máš dobrý pocit, že zůstává ta rodina dál? No žena to je to nejlepší, co pan Bůh udělal. Vašku, co je ti dneska, když se tak podíváš dozadu za sebe, co je ti líto třeba? No, že už to je všechno za náma. Že to pomalu končí. Vědím, jak ten cyklistický závod, poslední etapu. Přemýšlel jsi někdy o smrti? Ne. No, přemýšlel. Já bych byl zvědavý, jak to bude vypadat, až odejdu. Jaký to bude bordel potom. Co dětka, jak se zachovají. Víš, jak to chodí. Rodiče zemřou a teď začnou se soudit. Doufám, že ne. Já jich upozorním, že se vrátím, jak se budou hádat, tak jich vyplatím. Musím říct, že cítím z tebe, že jsi asi šťastný člověk. Jsem. Ne, já se nerozčiluju nikdy. To už musí vidět někdo na sele. Ale jinak já nemám prostě kvůli čemu se rozčilovat. Když někdo obtěžuje, tak ho pošlu někam a jsem spokojený. No jo, život není peřičko, ale jak se říká, kurevsky silný péro.
Co bys mě řekl jako takovou důležitou radu do života? Být šťastný, nemračit se a veselý hlavně. Prostě jak jsi zamračený, tak ten život není na nic. My ráno staneme s babičkou, dáme si štamprly a život je pěkný. Hned se na lodiaři. Včera jsem byl u moři. Vaškovi bych určitě popřál za celou obec a věřím tomu, že i za všechny zelené kamarády, aby ten krásný život, který žil s náma tady, byl ještě minimálně dalších 50 let, protože je to vzácný člověk, umí být kamarád, umí být veliký přítel přírody a přál bych mu, aby mu to v tom lese i v té domácí rodinné pohodě vydrželo aspoň do 100 let. Víš, proč s tebou točím ten rozhovor? Protože vidím před sebou spokojeného člověka a přál bych si, abych taky jednou v těch 80 jako... Já ti potom taky přijdu vyspovídat. Dost. A je to. To je šupa, že? Jak se z kamena zaprášilo. Jak se z něho dýmí. Jsem do něho trefil. Jo. Ještě jde prach na vrch.